Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního kvízu. Já vím, omlouvám se, dneska měla být cesta, ale bohužel s Fifou jsem měl menší technický potíže, takže cestu si necháme na čtvrtek a dneska si dáme tento takovej zajímavý kvíz. Po delší době se nacházíme zase na Kopačáku a na tento kvíz mě dovedl Alda. Říkal, že se vám bude určitě líbit, takže mě můžete nechat v komentářích vědět, jestli měl pravdu. Samozřejmě na tento kvíz budete mít klasický odkaz v popisku videa, abyste si ho mohli sami vyzkoušet. Pustíme si hned tady ten první, 100 nejlepších hráčů podle hodnocení FIFA 19. Samozřejmě asi jako každý, tak i já jsem sledoval, jak EA vydávalo každý den těch 10 hráčů, tak jsem to sledoval, ale samozřejmě nepamatuju si všechno, takže tento kvíz bude takovej zajímavý. Viděl jsem na YouTube hodně videí, kde právě ty ratingy hráčů probírali, ale neviděl jsem, že by někdo dělal tady tento kvíz, jestli to vůbec poznají ty hráče, takže snad se vám bude líbit. Dočetl jsem se tady, že bychom měli vlastně podle hodnocení hráče a národnosti poznat jméno hráče a pokud bychom potřebovali nápovědu, tak nám dají i klub, v kterým právě působí. Takže se do toho pustíme. Já doufám, že to nepofejlím, jak předchozí kvízy. 94 Portugalsko. Tady tento cápek, který je i na obalu. Cristiano Ronaldo. Ten je jasný, že jo? Druhý bude Messi, i když mají stejný hodnocení. Vlastně můžete mě rovnou nechat v komentářích vědět, co si myslíte o tom, že Ronaldo a Messi má stejný hodnocení. Já si myslím, že to je rozhodně dobře. Jsem rád, že to konečně udělali. Brazílie bude Neymárek. Chorvatsko Luka Modrič. To je snad jasný každému. Belgie, tam už jsou dva. Takže první bude asi Kevin De Bruyne nebo Hazard. Zkusíme Edinka. Takhle. Jo, tak Kevin De Bruyne bude před ním. Dobře, Španělsko 91. Tam budeme mít Ramose. A z Uruguaye to bude asi... O, Suárez. A samozřejmě... Já jsem to napsal blbě. Samozřejmě jsem to napsal blbě. Ale samozřejmě z Uruguaye bude taky Cavani. Ten tam někde určitě naskočí. Potom další Španěl 91. Tak to by mohl být ještě De Gea vlastně. Nejlepší golman ve FIFA. 90 Německo... Kroos, Toni Kroos a Polák bude Lewandowski. Ký. Takhle. Docela se bojím, že budu mít problém s nějakýma jménama, že nebudu vědět, jak se píšou, tak snad to zvládneme. Další Němec s 90. Neuer. Manuel Neuer, přesně tak, vzpomněl jsem si na něho. Uruguay 90. Tak tam ten Cavani není, protože toho nám to vzalo už jinde, tady. Takže... Oh, no to asi přeskočím teďka a půjdu dál. A 90 z Belgie by mohl být Courtois, ne? Jo, Courtois, Slovinsko, jasný oblak, kdo jiný by to mohl být s 90. Francie 89, tam mě napadá Kante a... Pogba vedle něho by tady mohl být tak někde. Anglie 89 je jasný Harry Kane. A další Francie 89. Asi Griezmann? Griezmann. Jo, naskočil tam, přesně tak. A 89. Tak tam bude jeden z dvou obránců. A asi to bude Chiellini, ne? Jak se to píše, jo, trefil jsem se. A druhej obránce teda rovnou napíšeme, Bonucci. Takhle, a ten má 86, ten hodně klesl teda. Hned dva Argentinci pod sebou, to bude asi Paul Dybala. Dybala, ano, a nad ním Agüero, že by. Sergio Agüero. OK. 89 Španěl. Jo, kdo tam ještě může být? Vlastně taky Němec před něm. Tak Němec to by mohl být Hummels a Španěl Silva.
Silva ze City, dobře. Ten má dost velký hodnocení, ale musím říct, že oprávněně. A další 89 z Německa, tak to si děláte srandu. Že by Thomas Müller, ten má 86. Kdo tam je ještě takovej? Takovej Frštegen. Ter Stegen. Našlo nám ho to, jo, je to on. Jsou rád, že jsme se trefili. 89 Španělsko. Costa, že by? Diego Costa. Ne, ten nám naskočil 80. Jo, Douglas Costa a Diego Costa. Tak dobrý, dali jsme rovnou dva. Ale 89 Španělsko nám chybí. To vím, Isco. Jsem si vzpomněl teďka. Egypt, jasný. Mo Salah. Děkuji. Brazilec 8-8. Coutinho. Coutinho. Takhle, jasně. Další 8-8 Brazílie. Tak teďka zase v Reálu asi Casemiro. Jo, dobře. Ale nebyl to on teda. Ještě někdo tam má 88. Jaký Brazilec ještě? Můžem tam Fabíňa zkusit třeba. Můžem tam zkusit Alissona. Aha. A Firmíňa rovnou. Dobrý, ti tam naskákali, ale žádný není 88, kruci. Tak zkusíme dál. Francouz, ježiši. Koho jsme ještě nepsali? A Loris? Loris? Takhle? Že by to byl on? Jo, dobrý, trefili jsme se. Wales bude Geretek. Španělsko, zase, tyjo, ti Španěli mají asi dobrý tým, co? Možná Piqué, nevím teda, jestli má 88 Piqué. 87 má Piqué, takže tady bude ještě někdo jiný. Tady bude ještě někdo jiný a možná Iniesta. Iniesta. Ach jo, tak kdo dále? Dánsko, Španělsko, Kolumbie, tak to víme taky, James Rodriguez. Jo, kdybych uměl psat třeba, tak bych ho tam i napsal, jo. Rovno mě napadl na vás teda. Jo, tady Kostarika a Gabon, tak to bude Aubameyang. Dobrý. Ohoho, Chile, tak Sanchez, Alexisek, no a Senegal bude Mané. Dobře, ale zkusíme pokračovat tady zase teda. 88 Brazílie, došlo mi to. To bude Marcelo. Či? Je to Marcelo, pěkně. Španělsko asi necháme ještě u ledu teda, protože tam si fakt nejsem jistý. Tam si nejsem vůbec jistý a Dánsko. Ježiši. Frtongen. Nevím, jestli je to Dán teda, to se ještě omlouvám. Ne, není. Frtongen bude asi Belgie, ne? Hádám. Jo, ježiši. Já jsem si spletl. S kým jsem si ho spletl z Dánska? S Eriksenem. Eriksen, samozřejmě, tyjo, to jsem si úplně popletl teda. 8-8 Itálie, Španělsko, ohoho, kluci. Nějaký dobrý Ital. No, ještě by tam mohl být rovnou ten, že jo. Joj, Higuain. Gonzalo Higuain. Jsme v půlce a máme 50. Měli bychom přidat. Protože teďka už to bude jenom těžší a těžší. Takže další Chorvat. Napíšeme tam toho, no, z Barcelony, Rakitic. To by mohl být. Nevím, budu střílet teďka, top hráče. Sané, dobře, Sterling. Podíváme se do toho City. Fabinho.
Nebo to už jsme psali, tak Fernandinho. Nice, Fernandinho. Kdo ještě tam? Kdo ještě? Kompany, hádám, že ne. Jo, je tam Kompany, nice. Ederson, taky tam je. No tak zase ty teda, tam jsou dobří typci. Van Dijk, nevím kolik má. Z Liverpoolku, je tam Van Dijk. Dál upřímně nevím teda. Jo, teďka mě napadla ta Uruguay, to bude Godín, že? Jo, Diego Godín, dobrý, to jsme si vzpomněli ještě. Tady tu půlku bych chtěl mít vyplněnou, to bych se jinak musel stydět asi. Španělsko, nebude to z Barcelony, Busquets. Ježiš, já nevím, jak se jmenuje Busquets, jak se to píše. Busquets. Oh, nice. Tak teďka jsem fakt bruslil na tenkým ledě, protože to jsem vůbec nevěděl. Další, dva Italové, Krucinál. Oh, jeden bude Buffon, ne? GG Buffon. Ten horší z Italů je Buffon teda. Či? Ne, lepší, tady je. Takže ještě druhej. A Slovinsko. Tyjo, věděl jsem. Jako vím to jméno, jenom si zase nemůžu vzpomenout, jak se prostě jmenuje ten týpek. Handanovic? Není to? Nebo je Handanovic vůbec? Handanovic? Či? Ukažte, prosím, že to je on. Oh, nespletl jsem se, nice. 87 Slovensko, tak máme tady Marka Hamšíka. To nikdo jiný nemůže být prostě. To nikdo jiný není. Můžeme zkusit třeba Asensia. Můžeme zkusit Benzemu. Ten tam není, OK. Ale Varane. Varane. A Carvajal. Carvajal už tam není, OK. Itálie, Francie. Itálie. Insigne by mohl mít dost. To myslím si, že jsem si tam toho všiml, že tam byl někde na vrcho. No, je dobrý. A ještě Francouz, že? Ještě Francouz tam byl. Kruci. To, já si nemůžu vzpomenout na ty křídla z Francie. Mbappé. Jenom nevím, jak se píše Mbappé teda. Mbappé. Takhle, dobrý. Říkal jsem to dobře, ale psal blbě. A další Francouz. To si děláte srandu, ne? Španělsko, Francie, Belgie. V tom Španělsku bych zase asi zabrousil do Barcelony a vzpomněl si na Albu. Ukažte, je to on. Fajn, a z Francie zase. Že by v obraně? Umtiti? Nejsem si jistý. Jo, trefil jsem se. Belgičan. Tam už si úplně. Lukaku třeba, alež by měl Lukaku tolik. Vzalo nám ho to. Ukažte, to bude tady, ne, někde. Lukaku fakt 87. Tak to se mega divím teda, Ale totálně nestíhám teda. Myslím si, že bych dal víc lidí, ale prostě čas nás tlačí a já vůbec nevím. No, to jsem pofejlil s časem, lidi. Ach jo, kdo ještě by tam mohl být? Podíváme se tady dole třeba. Alžírsko, Švédsko, Ibrahimovič. Co dál? Brazílie, Belgie. Všechno Brazílie, Belgie, Španělsko. A já už fakt nevím, tyjo. Vázquez, ale ten tam těžko bude. Těžko. 87 Argentina. Di Maria třeba. Není tam Di Maria. Tak to se divím taky. Překvapilo mě to. V Chorvatsku by to mohl být ještě Perišič. Šič. Ježiši. Ivan Perišič, ten je tady. Španělsko, Maroko. Já jsem špatnej. Falcao? Není tam Falcao. Jo, úplně.
Úplně jsem dneska vymletej lidi. Toto dopadlo fakt špatně. Zkusím ještě tu nápovědu. Ano, chci ji zapnout. Budem doufat. Argentinec v Interu. Belgie, Neapol, Lazio. City. Ital v Paříži. Jako... Je mi úplně jasný, že jsem jich nedal tolik, jako 29 lidí, 29 fotbalistů skvělých jsem neuhádl. Bohužel úplně nezbývá mě čas, no. Asi kdybych tady mohl přemýšlet další 3 hodiny, tak bych to zvládl. Ale už to nende, no. Nevím, napadá mi Pedro, nic. Morata těžko. Nic, když jsem tam viděl to spojení Španělsko a Chelsea. Azpilicueta. Sueta. Dobrý, vyskočil tam někde. Brazíle, Schalke bude Naldo. No, posledních 30 vteřin, teďka už mi to úplně jedno. Chile, Barcelona. Netuším, kámo. Vůbec. Můžete se mě klidně v komentářích vysmát, že tady ty hráče, že mě prostě ten mozek na ně naskočí, no. Věřím, že až tam ty jména uvidím, tak se budu mlátit do hlavy. Věřím tomu, ale Německo, Arsenal, Özil. Dobrý, Mesutka jsme ještě trefili. A máme tady konec. Máme tady konec. A já to pofejlil, samozřejmě. Tak co? Icardi, samozřejmě. Mertens, samozřejmě. Jak jsem se na ně mohl nevzpomenout? Vždyť s Icardim jsem hrál tolik zápasů v kariéře. Tolik zápasů. Koulibaly, ten mě neštve. Immobile, měl jsem si vzpomnět. Alcantara, tyjo. Ale o tom jsem teda dlouho už neslyšel. Otamendiho jsem si myslel, že jsem psal, OK. Marco Verratti. Já jsem fakt idiot, lidi. Fakt jsem totální idiot. Boateng, Pjanic, Matic. Tak jako... Nainggolan, samozřejmě. Benatias, Alexandro. Vidal z Chile, no jasně. No jasně, já jsem si vzpomněl jenom na Alexise z Chile. Nevadí. David Alaba, Arjen Robben, Filipe Luis. Marco, já jsem si nespomněl na Royce, tyjo. Koke, Džeko, Kimmich. Matuidi, Mahrez. Tolik skvělých fotbalistů jsem nedokázal uhádnout. Jako, aspoň jsem vám dal nějakou šanci, abyste mě porazili, ne? Rozhodně mi můžete dát vědět v komentářích, jak jste dopadli. Ale já, víte co, mně ten výsledek je nějak jedno. Já nejsem žádný fotbalový expert, jak si tedy na něj někdo hraje. Takže 72,5 ze 100. Nějak to přežiju. Splnil jsem můj cíl, že máme prvních 50, jsme trefili všechny. Trošku mě překvapilo, že tam nejsou hráči jako Benzema, i když minulou sezonu neměl moc povedenou. Taky mě, ještě někdo mě překvapil, Di Maria mě překvapil. U toho jsem se rozhodně divil, že tam není napsaný. Ale je jasný, že do top 100 hráčů se nevlezou prostě všichni. Já budu moc rád, když se podíváte na stránku Kopačák. Pokud byste si chtěli zkusit i nějaký jiný kvízy, tak od těchto tvůrců můžete navštívit web Moje kvízy. Tam jsou i takový s jiným zaměřením než jenom fotbalovým, takže taky rozhodně zajímavý. Jo a ještě se chci omluvit jednomu borcovi za to, že měl vyjít jiný kvíz. Ale neboj, ten kvíz fakt vyjde, jenom s tím jsou taky takový menší potíže, takže snad příští nebo po příští týden už to bude venku. Já doufám, že se vám tady to dnešní video líbilo, ve čtvrtek se můžete těšit na slibovanou cestu, já se na vás budu těšit u dalšího videa, no a zatím čau.